Tak jo, lidi, jdem na to. Lidi, já mám pro vás ještě jednu novinku, jo. Teďka to tady ukážu tady těm nejvěrnějším lidem, co tady dneska jsou, jo. Mám tady totiž, koupila jsem si nový brýle, lidi, jo. Jo, ano lidi, po 8 letech mé kariéry jsem se rozhodla si koupit nové brýle. Mě už nepoznáte nikdy, kámo. Mě nikdo nepozná nikdy, jako. Tak jo lidi, takže jdu na to. Co si myslím? Ne, nesundám si, já se bojím. Kam já si to sundám, vy odejdete v ní. Tak jo. Počkejte. Takže lidi, já si to sundat brýle. Tak jo lidi, ty vole, je to tady lidi, jo. Ale takhle, jste to pochopili. Ještě v nich budu vypadat divně, protože v nich nejsou dioptrie, takže budu mít menší oči, OK? Jenom pro vysvětlení. Tak jo lidi, jdem na to. Proč vypadám jak Hagrid, kámo, Loki? Jako nevypadá to možná až tak špatně, ne?